takže jsem se snažila tam odevzdat úplně maximum, co to šlo. Bohužel ty závodnice v těch koncovkách jsou silnější než já zatím. Dnes panovaly velmi proměnlivé povětrnostní podmínky, jak vám seděli? Já si myslím, že já mám takové počasí ráda, možná čím horší, tak tím lepší pro mě. Ne, opravdu mě to nějak nevadí. Gabrielo, děkujeme, ať se daří nadále. Díky. Šťastná Gabriela Soukalová se svým přítelem Petrem Koukalem v cíli. Tady můžeme sledovat, jak oni spolu debatují po závodě. Úsměvy samé. Gabriela se proměnila po té, co začala mít životního partnera Petra Koukala. Tak máš pravdu, Gabriela se změnila, samozřejmě jako bylo to propírané ze všech stran. Na jednu stranu je to k lepšímu, na jednu stranu i k horšímu v trénování. Říkala, že toho nestihla tolik, ale prostě Gabriela si rozhoduje o sobě sama. Ale jak je vidět, tak dnes se jí ten závod povede velmi dobře. A doufáme, že závod se dnes povede i mužům, protože nás pochopitelně čeká ještě jeden závod ve Vysočina aréně v Novém Městě na Moravě. Budeme sledovat stíhačku, která odstartuje v 15 hodin. Přímý přenos České televize ovšem odstartuje o půl hodiny dříve, ve 14 hodin a 30 minut. A Michal Schlesinger bude startovat z 5. příčky, takže doufujeme, že opět nejenom Michal Schlesinger, ale i další čeští reprezentanté předvedou fantastickou stíhací jízdu a bude to skvělý závod, možná i se skvělým počasím. Tak to byl výborný dovětek, doufáme, že opravdu to počasí nám zůstane aspoň teď, jako je nyní. A klukům samozřejmě přejeme hodně štěstí, aby se jim dařilo ve střelbě, protože běžecky jsou na tom velmi dobře. Ivane, pro tuto chvíli děkuji za spolupráci, ale za pár okamžiků se opět uvidíme v tomto studiu. Já také děkuji. A vám díky za pozornost. Ve 14 hodin a 30 minut opět z tohoto studia živě z Nového Města na Moravě. Hezké odpoledne. Radosti ve velkém stylu vám přiváží BMW X-Drive. Sponzorem pořadu je BMW Group Česká republika. Výhradní dovozce vozů BMW. Spoustu přátel, kteří vás inspirují, přeje Tip Sport.
příchodem země do českého sportu startovaly závody českého poháru v chlapských disciplínách snowboardingu. První vítězství hostila Dolní Morava. Po úvodním paralelním slalomu provedl druhý závod paralelním obřím slalomu. Pane Mareš, jak se těšili všichni snowboardisté na českého poháru? No tak úplně nevidím nikomu dohromady, ale škodu jsem se zdál účastnit, že se těšil. No, tak se přiznám, že udělala sezóna, jsme tady v Česku byla dokonale radostná. No a hrozně to byla přesávka, myslím si, že to se v podstatě rok, co se o poslední závod čeká. Snowboarding má úspěšné reprezentantky, třeba vyhrál olympiádu Ester Ledecká, to takový závodní se jmenuje světové špičky. Pomáhá to nějak vaší disciplíně, co jsou takové osobnosti? Tak naší disciplíně určitě, protože Ledecká je tady na tom poháru, kde se nacházíme a tím, že teďka vyhrál zase světové pohár, tak ví, že ta šance tam je, to je hodně úsilí, hodně peněz, nebudeme si nic nahávat, ale je to úspěch. Novinkou letošní sezóny je skutečnost, že se na organizaci poháru společně podílí asociace a svaz lyžařů. To bylo závodníkům zjednodušit orientaci v termínovém kalendáři. Záštita svazu lyžařů navíc znamená možnost získat body potřebné pro účast v mezinárodních závodech. Dvě série závodů, množství těch dětí, které tady byly zbytečný, trumfovat v tom další závody. Který tam byly a dalo se to dohromady a pokračovat dál a že to bude prostě věci. Obří slavou se na Moravě nepohrozila ani miliarda vysoké teploty, které ten předtím provázely závod paralelního slalomu. Na jezdce dvou žákovských kategorií dvou společných čekala dvoukolová kvalifikace, potom eliminace a na nejúspěšnější bojici nakonec finálová jízda. Mezi žáky radoval Jan Formánek a mezi žáky je Vita Járská, která byla navíc stejně úspěšná i o den předtím při slalomu. Nejvíc účastníků se postavilo na start spojeného závodu mužů a juniorů. Ten ukázal, že studoval mládež se dá ještě hodně cvičit. Nejlepším mužem po kvalifikaci, kterému ještě nebylo 30 let, byl až 9. Petr Bohůnek. Eliminace na tom nic nezměnily. Třetí skončil 34letý Viktor Krůžek a ve finále se proti sobě postavili ještě o 3 roky starší Vojtěch Puch a účastník olympiády ve Vancouveru Petr Šindelář, který letos oslaví už 40. Šindelář vyhrál kvalifikaci. Dramatické finálové jízdě mu ale na soupeři několik centimetrů chybělo. Mnohonásobný mistr republiky z Vrchlabí Vojtěch Puch tak po slalomu ovládl i obří slalom a mohl slavit vítězný vstup do sezóny. Já myslím, že lepší jsem si představit nemohl, kde je velká spokojenost. Finále bylo dramatické. Bylo hodně dramatické, zvítězil jsem Saparejské díky, spokojenost. Rodina Šindelářových měla na svahu ještě jedno želízko. Byla jim Šindelářová. Velká postava českého snowboardu se do oficiálních závodů vrací po 6leté pauze, už jako matka 3 dětí. Podle svých slov závodí už jen pro radost. Pod králickým sídlem ani 37letého přemožitelů nenašla. Ve finále slalomu i obřeho slalomu porazila o 21 let mladší slovenskou juniorku Veroniku Školkovou. A také ona si domů do Prahy odvážela vítězný jabl. Úžasně jsem spokojená a hrozně to bavilo. Že jsem si to užila. Soupeřka finálová je dost mladší, jak vás prováněla dneska? No, docela mě prohádla. Jako vlastně jsem s ní dělala poprvé, protože úplně mladoučka začíná. Takže to bylo dobrý, ale jsme se použili, že ona byla taky ráda. To říkáte na manžela, to se ona má zachránit před rodiny. No, tak mám radost, že mu to můžu vrátit, takže taky přivezl pohár, který mi vyjádřil. A my jsme se asi tak domluvili, že už když člověk si dělá víc, ale co by postaral asi. Půjdu nebo ne? Zajímavou chvíli si pro mladé vyznavače
lyžování reprezentace lyžařů České republiky. Souběžně se závody Českého poháru starých žáků probíhá aktuální sezónní série nazvaná Nordic Cup, ve které se soutěží v obratnostních a sprinterských závodech. Jeho úvodní díl připravili pořadatelé Českého lyžařů, kam se světlo 100 běžkařů ročního narození 2001 a 2002. Na účastníky čekal závod 1700 metrů lyžařské obratnosti, která spojuje rychlostní, technické a obratnostní prvky na lyžích. O výsledku závodu trvání fyzické výkonnosti rozhoduje také to, jak si běžci poradí se slalomem mezi strožky, skokem, umělými terénními ranami a dalšími závodnostmi. Lyžařská obratnost měla českou premiéru před 2 lety. Teď by se ale na českých klasických tratích měla usadit trvaleji. Já to pěšně říkám, že jsem to myslím skutečně vzali to Norsko, testy vážil ramena, ale skutečně říkalo to tam u nás na horách. A když se vidí, že to konečně v programu teďka na národních závodech, protože považuji to za základ lyžování, když skutečně ty sportovci jsou šestranní, ten základ všeho. 8 technických nástrah bylo rovnoměrně rozděleno po celé trati. Pokud by je běžci minuli nebo přímo jinak chybovali, hrozila jim 5vteřinová penalizace. Většina mládežníků si ovšem poradila bez větších problémů. Výjimkou byla snad jen jízda po svátku a především sjezd v umělých nerovnostech, na které bylo vidění i několik pádů. Bylo to docela dobrý, že nemuselo to být jenom běh, ale rozhodlo se i v těch disciplínách různých. Bylo takový vyrovnanější. Která ta překážka byla nejhorší? No určitě ty volny. Jako první se do boje z tratí pustili dívky ročníku 2002. Velmi dobrý výkon předvedla jablonecká Gabriela Masaříková. Nejrychlejší čas ale byla nakonec velmi spokojená Marie Vesulová z oddílu Velebnici. Jsem hrozně ráda, že jsem vyhrála a to je hrozně hezký pocit. Hlavní cíl je, aby vyhrála mistrovství České republiky a Český pohár. Vůbec nejlepší čas měla mezi děvčaty Zuzana Matějková. Klasička Lokomotivy v Teplici vyhrála závod ročníku 2001 a byla tak rychlá, že unikla i kameře a neuškodilo jí ani 5 vteřin penalizace. Mezi chlapci se dařilo reprezentantům Fénixu Jeseník. Pro něj byl závod jednou z mála možností představit se ve svých domácích horách, takže si na něm dali záležet. Týdnu před závody si 2krát do Rýmařova jeli zatrénovat a výsledky tomu odpovídali. Mladší kategorii měl Fénix 3 zástupce v první 8 i vítěze, který byl Jáchem Cenek. Byl to jiný závod, že byl to obratnostní závod. Pro mě dobrý, mě to nevadilo. Mám rád takové tyhle blbosti v tom sněhu a tohle mě baví. Občas to děláme i na tréninku a byl to spíš takový sprint, kde já mám radši další tratě a i tak pochval jsem se s ním a trať mi sedla, dojel se dobře. Fénix skýtý Jeseník je tradiční jižní lyžařských talentů. Právě v jeho barvách začínal olympijský medailista Jiří Magál a mezi nejčastější klubové úspěchy patří štafetový bronz Adama Fellnera z Letošní univerziády. Starší žáci by letos rádi vyhráli štafetu na republikovém šampionátu. Na závodě v Rýmařově naznačili, že to vůbec není nereálné. Druhé vítězství přidal Jakub Strouhal, který s 8vteřinovým náskokem ovládl závod chlapců ročníku 2001. Jsem hodně spokojený a tohle mě hodně baví, akorát když se nepočítá do Českého poháru, ale bylo to super. To mě baví víc než takové ty dlouhé závody. Jaká je na skupina, se kterou pracujete teďka? Tak mám výbornou skupinu lidí, jsou šikovní, s jakou pracovat. A právě jediná trofej, která je do trenerské sbírky, že už zbývá je zlatá medaile ze všechno, jsem se chtěl. A ty kluci, kdy se jim to zvou, tři kluky tam bylo. O tom, jestli to je situací výražů výjde nebo ne, se rozhodnete vrchlaví. Mistrovství republiky starších žáků je tady program na přes února a března. Vlastně
Souboj prvního kola světové stovky Fed Cupu z Quebecu. Vybojují obchodní loňského triumfu postup i bez svých největších rivalů. Kanada, Česko, Sovětské kdy večer žije, večer transport. Sponzorem pořadu jsou skupina ČES, Česká pošta, Volkswagen užitkové vozy a sportovně marketingová agentura RAO. Dnešní Orlický horách ožil první hodinový víkend již pro 31. Orlickým maratonem, třetím závodem největšího českého seriálu běh na lyžích Skitur. Sobota patřila závodu na 25 km hodnotou Trpkova, neděle pokračovala na Orlickém maratonu klasickými závody. Závodníci absolvovali tratě na 25 a 40 km. Do 40 km závodu se přihlásilo 229 běžců a na startu kratší trati se jich sešlo 171. Nechyběl ani bývalý mistr světa z roku 2003 z Valafiem na 50 km Martin Koukal. Ten vzal na sebe nejen úlohu patrona v seriálu, ale také jakého motivátora. Se snažím popularizovat jak kempu, tak tímhle s tím popularizovat super sport v nádherný zemní krajině a navíc zdravý. Snažím se to tam všem. Na start závodu na 25 km klasicky se mezi ženami postavila také bývalá reprezentantka a účastnice zimních olympijských Dakaru 1998 Zuzana Kocubová. Je to návrat místo, který mám ráda, jsou to krásné trati, podívej to sluníčko, který vlastně tak se zdá, že nás potěší, protože jsou krásné výhledy a opravdu je to jeden z těch pěkných závodů, který i když není úplně doma, tak se na něj prostě ráda vrací. V neděli 1. února v 10 hodin dopoledne odstartovali doma nejprve závodníci na 40 km. O 20 minut později na závodu účastníci původně 20 km trasy, za které pořadatel kvůli poběžící opětnou sněhu trať o 5 km nižší. Oba dva závody startovaly za slunečného počasí a teplota se držela na 3 stupních pod nulou. Nicméně trať a především stopa byly měkčí a jelikož v průběhu závodu ještě sněžilo, pokryla je také vrstva čerstvého prašanu. To jsou dobré podmínky pro hobby běžce, ovšem i profíci si na této členité trase přišli na své. Tady už můžete sledovat atraktivní záběry z trati právě od Martina Koukala. V závodě skončil na 4. místě. Ambice na vítězství neměl. To je to moje premiéra v Orlických horách. Já jsem tady na závodě ještě nikdy nebyl za té dlouhé
takže to je premiéra v klasice letos při závodě. Cestu do finiše si pořádně zkomplikoval vítěz kratšího závodu Viktor Novotný. Těsně před cílem málem špatně odbočil. Na omyl upozornil jeho syn a druhý už v pořadí Jakub Pšenička. Nejrychlejší muž souboru závodu na 25 km skateovou technikou ukázal, že umí užívat fair play a zachovat se soupeři sportovně. Jsem si postavil svoje a vlastně Pšenička mi dal, co máme vývoj, spolu finišovali a nebylo to tak nastavený, jak jsem si myslel, že to ještě bude, takže obrovský boj a dal jsem si šáhl ke konci. Viktor Novotný tedy vyhrál před Jakubem Pšeničkou, třetí příčku obsadil Tomáš Jakoubek. Nejrychlejší ženou v cíli kratší trati byla bývalá reprezentantka Zuzana Kocimová. Ta dovedla do cíle s velkým náskokem před všemi soupeřkami. Na druhé příčce se umístila Marcela Broušková a třetí byla Denisa Ramešová. Není to tradiční long, člověk se tady docela hezky projede, ale je to krásný prašenová soba, takže můžu říct, že to na to dává, jsem se tak opravdu učila. Anglický maraton, který trati dlouhou 40 km, ovládne Václav Sedláček, který finišoval společně se svým kolegou ze Silvíny Placu z týmu Pavlem Janečkem. V cíli je dělila pouhá vteřina. Vzhledem k tomu, že jsem tady po 10 metrech na startu zlomil hůlku a musel jsem to celý dojíždět asi až úplně do těch serpentín, tak to bylo těžké, ale nakonec to šlo docela dobře. Pro zlato si na pódium přišel Václav Sedláček, druhou pozici získal Pavlem Janeček a bronz vybojoval Filip Herbst. Pro své druhé vítězství během jednoho víkendu si v ženské kategorii ujela Jana Jekmanová, která mezi ženami ohnala závod na 40 km. Trať byla náročná, ještě jsem měla namazáno dobře na stoupání, takže z kopce sice nic moc, ale do kopce to bylo dobré. Takže spokojenost, no, když to bylo těžký. Třetí závod skatepark je za námi. Dalším dílem seriálu je kašperská 30 v Borodých Hladech. Skitour bude na konci února a na začátku března vrcholit Karlovskou 50 a Lilimanem, tedy desetickým lyžařským maratonem. Skol a příště neviděl. Sponzorem pořadu jsou skupina ČES, Česká pošta, Volkswagen užitkové vozy a sportovně marketingová agentura RAU. Světový šampionát v alpském lyžování z americké váhy. Dramatické souboje na bílých svazích skalistých hor v Totore. 3. do 15. února živě na ČT Sport. Což je tí 8krát víc, 2krát nebude. Proč? Protože je doma lidová. Špatně se nezařejeme sportem, smyslem a chvíle. Co to Utíkejte, psáděj! A tak se volala Bobek, vydali vstříc velkému kabelu. Žijeme hokej! Rozhovory, užitečné reálné informace. Přímé přenosy klíčových událostí. Radiožurnál. Každý den stávej. V České republice nepřehlednete. Zcela nová Škoda Fabia Kombi s maximálním prostorem pro rodinu za minimální příplatek. Škoda. Simply clever.
Ve včerejším sprintu předvedl Michal Schlesinger výtečný výkon. Od medaile ho nakonec dělilo pouhých 7 desetin. Spraví si český biatlonista chuť v dnešním stíhacím závodu. Michal Schlesinger na bedně, to je výzva s kurzem 3,25:1. Dívejte se a držte palce. Sázkař Diego v analýze napsal, Schlesinger porazí Smitha. Včera oba stříleli bezchybně, což je u Kanaďana malý zázrak. Málo kdo v závěru umí zrychlit tak jako Michal. Zimní radosti ve velkém stylu vám přiváží BMW X-Drive. Sponzorem pořadu je BMW Group Česká republika. Výhradní dovozce vozů BMW. Dobrý den, naposledy se dnes hlásíme z Nového Města na Moravě, kde pokračuje světový pohár v biatlonu. Poté, co jsme v neděli odpoledne sledovali stíhačku žen na 10 km, tak se teď zaměříme na muže. Muži poběží 12,5 km. No a celý víkend od pátku vám nabízíme pohled vždy na jednoho českého reprezentanta. Je to zcela jiný pohled, no a ani v posledním přímém přenosu z Vysočiny nezůstaneme pozadu. Sledujete pohled do soukromí Ondřeje Moravce, který se narodil 9. června 1984 v Ústí nad Orlicí. Vyrůstal v Letohradu, kde začal i s biatlonem, stejně jako jeho kolega Michal Schlesinger. Ondřej Moravec je dlouholetá opora českého národního týmu a maminka Ondřeje Moravce, Magda Moravcová, a tatínek Pavel Moravec jsou ve vysílání České televize. Hezké odpoledne. Dobrý den, zdravíme diváky České televize. Tak komu z vás můžeme poděkovat za to, že Ondřej Moravec je biatlonista? Začne maminka. No, oběma rodičům, že jo? Oběma rodičům. Určitě. Jestli k tomu něco můžu, tak řekl bych, že jsme se vzájemně doplňovali a řeknu dobře. Ondřej Moravec o sobě sám říká, že je hyperaktivní. Byl hyperaktivní dítě, paní Moravcová? Byl hyperaktivní dítě, určitě od malinka. Od malá, co začal chodit, tak už byl hyperaktivní dítě. Jak se to nejvíce projevovalo, pane Moravče? Nejvíce asi ve sportu, nebo no, tak ze začátku moc nesportoval, že když byl ještě malej, to se projevilo, že neměl čas ani na jídlo. Ten prostě ani to jídlo nemohl u toho zastavit. Ale potom už vlastně dělal těch sportů víc, nejenom ten biatlon, že jo, takže prostě byl hyperaktivní. Nechybělo mnoho a Ondřej Moravec vůbec dnes nemusel takto ležet na střelnici, protože v 10 letech prodělal Pertesovu chorobu. Ne každý divák tuší, o co jde. Paní Moravcová, můžete to osvětlit? Ano, Pertesova choroba je rozpad kyčelního kloubu. Možná diváci viděli 13. komnatu, kde sám pan ošetřující doktor Skachtymář tomu řekl, že se to vyskytuje hlavně u chlapců kolem 10. roku, Ondra to měl mezi 10. a 11. No. A je to prostě onemocnění, kdy je postižen kyčelní kloub, dochází tam k nekroze, k rozpadu, no a je to potom problém, aby ty děti dobře chodily a aby se správně léčily a neměly žádný následky. A je to až zázrak, že dnes Ondřej Moravec reprezentuje českou zemi, reprezentoval například na olympijských hrách v Soči, kde Ondřej Moravec se radoval celkem ze všech medailí. 11 měsíců tehdy pobyl v léčebně, půl roku byl na vozíku. Ještě není dodělané. Roztíšené štafetě získal na olympiádě. Jak jste to prožívali, vy ty olympijské hry, i s ohledem na to, když víte, co on prodělal v dětství? Adidas je všichni, že? Na olympiádu samozřejmě vzpomínáme, bohužel jsme neměli tu čest navštívit Soči, ale i dětství tak to stačilo. Možná diváci viděli některé záběry z Letohradu, co vlastně, jak se to tam mlelo, jak se slavilo. Takže bylo to
Když on získal ty medaile na olympijských hrách, tak vraceli se paní Moravcová vzpomínky na to dětství, které po zdravotní stránce nebylo vůbec jednoduché. Samozřejmě u televize to byla neříšená nervozita a pak úžasná radost, euforie, slzy, no prostě všechny. Tři pro smíšené štafetě, o té bronze závodnice. To je ta kulička. Ta kulička závodniče si tady není. Už to podepsal písku. Tak určitě si ceníme všech úspěchů, ale Orlovi s Ondrou si ceníme nejvíc bronzové medaile. Zní to možná trošku divně, ale prostě bronz je pro něj z Mastartu prostě velká medaile, kterou je první fotka, se to nejdobrý. No a když jsme hovořili o těch zdravotních tak čeští reprezentanti jeho kolegové o těch fatálích vůbec nevěděli. No, to bylo polecové. To bylo u nich tady byla bez tribuna, a to příště, bude ta možná to není. Je tady zábrana. Tak vchází. Toto hřiště bylo tak původně. Jo. A taky ta brána je vchod, tak tam byla tribuna. Já jsem o tom taky vůbec nevěděl, že bylo nějaké takovéhle problémy. A nikdy jsem o tom nezmínil, nikdy to neřešil, takže je to bojový, je to na něm vidět a dává to úspěchy pocit. Je absolutně profesionální a obdivuju ho hodně za to, kolik je schopný tomu sportu obětovat a že se jde za každým svým cílem. Je určitě bojovník a ví, co dělá, než za svým cílem. Určitě to Slyšeli jsme, že on řekl, že je zarputný bojovník, jak to vlastně přidá momentě. Ano, je zarputilý, houževnatý. Myslím si, že hlavně tyhle vlastnosti ho vlastně dovedli tam, kde dneska je. Jak si užíváte nové místo na Moravě a světový pohár na českém území? V pátek druhé místo ve smíšené štafetě. No, tak to se možná tak trošku čekalo. Ten první den mohlo trošku jít, takže se to potěšilo, takže to byl pěkný zážitek a určitě diváci si myslím, že se u televizních obrazovek nenudili. Vy jste fantasticky oblečení, protože podporujete Ondru Moravce, máte na sobě krásnou bíru. Já poprosím tatínka, aby se otočil v našem studiu, protože tam je krásná manůvka. Kdo s tím přišel s tím nápadem, protože je to krásné, už se můžete otočit zpátky a maminka bude povídat. Tak s nápadem přišel můj bratr Marek, Ondru Strejda, který je takový tahoun našeho fanklubu Ondry. Vždycky to vymyslí, potom to hodí na papír a pak nějakým způsobem sežene prostě lidi nebo organizace, které to vyrobí. Ať se jedná o tyhle bundy, o ty náštěvky, pak o ty náštěvky u nás v vyloženě tam další ornáty a takové věci, tak vlastně tam nechali vyrobit to pořád. Bohužel Ondrovi nevyšel sprint až 42. příčka, ale on, jak jsme slyšeli, bojovník bude bojovat i dnes ve stíhačce. Jak to tady zaznělo, Ondra tam prostě ten, kdyby na prostě do toho dá všechno a vidíme, jak je dneska počasí, takže bude hodně záležet na to střežení. Uvidíme, jak to dopadne. Hosty ve studiu České televize byli rodiče Ondřeje Moravce, díky za návštěvu a užijte si světový pohár na Vysočině.
Děkuji, Jo, děkujeme moc krát. A tím posledním závodem, který budeme sledovat, bude stíhačka mužů na 2,5 km. Předvedl Ondřej Moravecký konečnou stíhačku ve slovenské populce. Ačkoliv startoval už 18. roce, ještě podával poslední vítězů. Ve střídě vstoje byl bezchybný a v konečném pořadí byl klasifikován jako pátý. 15. místo obsadil Michal Krčmář. Dalšímu solidnímu výsledku dosáhl Spartan Slavě. A týdně před vystoupením do Vratice skončil 13. Díky vyrovnaným výkonům patří Moravcovi v průběžném hodnocení stíhacího závodu 6. místo. V našem studiu došlo k malé rošádě, rodiče Ondřeje Moravce nahradil Ivan Masařík. Ivane, podruhé a naposledy hezké odpoledne. Krásné odpoledne, krásná atmosféra a opět tady máme nevyspatatelné počasí dnešní dní. Sluníčko, sníh. Stíhačka českým ženám vyšla Gabriela Soukalová, krásná pátá příčka. Víte mužů? A já si myslím, že to pevně věřím. Jaký očekáváš nám? Samozřejmě dramatický, protože když se podíváme do startovní listiny, tak je nabitá těmi největšími jmény a Michal Schlesinger, ta ztráta, která je na třetí místo, je opravdu minimální, takže opravdu jenom klukům přát, aby se trefili. No vklad ze sprintu je výborný, Michal Schlesinger skončil pátý, pouhých 0,7 vteřiny. Oddělilo od třetí příčky, zvítězil Slovenec jako fakt. Prosím, vás bude trénovat. Dejte. Jako fakt se řídí do stílové rovinky. Jde si provedení. Jako fakt je zatím první a to se velkým náskokem 26 sekund. Tady je ale Michal Schlesinger, který se snaží sesadit z první pozice francouzskou reprezentaci. Michal Schlesinger přece jen to nezvládl a to jen o 0,7 sekundy. Grafické shrnutí výsledků zvítězil Slovenec fakt před Němcem Šempem a třetí byl Francouz Beatry. Michal Schlesinger skončil pátý, Jaroslav Soukup 24. Michal Krčmář 32. Ondřej Moravec v prvé sezóně bez bodů 42. příčka a 78. pozice patřila Tomáši Krupčíkovi, který se tedy nenominoval do pátý muž výsledků. Nabídneme právě líp. Já si myslím, že rozhodně můžu být spokojený, tohle se mě rád, že se počítá. Ačkoliv jsem tratil trošku času na té stojce, protože nebylo to vůbec snadný to tam trefit a musel jsem tam trpělivě vystávat, takže jsem rád, že v tomhle se mě to povedlo a na trati to bylo poměrně slušný, si myslím, takže celkově ten výsledek je dobrý a můžu být spokojený, ale hlavně to je dobrá výchozí pozice. Je to skvělá výchozí pozice do stíhačky. Michal Schlesinger zde má mimořádnou formu, prokáže ji ve stíhačce a když se ještě pohlédneme k tomu včerejšímu výkonu, vynikající. Já bych mu to přál, aby to opravdu prokázal, ale samozřejmě každý závod je úplně jiný a každý závod je velmi těžký. Jak jsme říkali, když prostě se podaří střelba, tak si myslím, že Michal tam určitě vepředu bude. A hodnocení včerejšího výkonu? Krásně to Michal zhodnotil, já jsem to měl také připravené, opravdu tam šlo jenom o to, že na té střelbě bylo trošku déle, že tam ztrácel vteřinky, ale zase střílet rychleji, netrefit se, postát si, trefit se. Bohužel Ondřej Moravec si vybral ten nejhorší závod v sezóně, v ten nejhorší možný okamžik, ale je to tak? Je to tak, ale závodníci nejsou roboti a prostě v sezóně si vždycky ten závodník vybere ten horší, špatný okamžik a bohužel teda Ondrovi to vyšlo zde na Nové Město, ale jak říkali rodiče, Ondra je bojovník a že do úplného konce, já si myslím, že dnes určitě bude velmi bojovat. Jaroslav Soukup a Michal Krčmář bez šancí nejsou, to jsme viděli v případu Gabriely Soukalové. Jaroslav Soukup bude mít 24, Gabriela ta startovala na 20 a skončila pátá. Přesně tak, bude záležet opět zase na té střelbě. Snad se Jarda začíná opravdu s tou střelbou srovnávat, kde se lepší a přejme jenom, aby mohl postupovat také dopředu. No a aby biatlonisté měli vysokou výkonnost, tak před sezónou musí podstupovat jen velmi zajímavé konečně. Němce dokážou letní biatlonová sezóna předvedli kondičně přezkoušení. Testy ve vědeckém a servisním centru tělesné výchovy a sportu v Praze byly rozloženy do 2 dnů. Jedno dopoledne pak jsou ženské části reprezentace, další den byla na řadě mužská elita. Je to takzvaná ergometrie, jak ví to nutný pro ty sportovce.
jsem absolvent dvakrát do roka a je to takový od tohohle manšaftu spíš jestli se někdy něco neudálo, prostě se někdy nějaký problém. Objem spotřebovaného kyslíku u běžného člověka se v daných testech pohybuje okolo 50 ml na kilogram za 1 minutu. Hodnoty u biatlonistů přesahují hranici 80 ml. Kdo je ve špičce v jednom sportu, tak jeho výsledky v testech by měly odpovídat špičce dalšího sportu. Pokud mluvíme čistě o vytrvalostním sportu. Náročné chvíle během testů si biatlonisté zpestřovali po svém. Spíš než spotřebovaný kyslík porovnávali množství toků. Na jaře jsem byl tučňák, protože jsem vypadl dřív té sezóny a měl jsem pak takový zdravotní komplikace, že jsem nemohl to bylo trošku znát a teďka to stejně, jak si složení, jak tady vidím větší mal, vysoký, je to nějaký předpoklad, že jako může na tom ze všech nejlepších opadů. To rozhodně ne. Ivan Pasařík startoval na 4 olympijských hrách. Ivane, byly podobné testy už na přelomu tisíciletí? Ano, samozřejmě, ty testy byly podobné, ty jsou propracované, ale byly to testy, které jsem já přímo nesnášel. My jsme, tady bylo vidět, že jsme byli na běhátku, my jsme to dělali na běhátku, nikdy na kole, ale opravdu neměl jsem je rád. Tučňák, Michal Schlesinger, jak on sám sebe nazval, tak on vždy v těch testech vychází výtečně před olympijskou sezónou. Měl fantastické testy, ale to zdraví toho ho bohužel zklamalo, ale tím, že letos je jakž tak zdravotně v pořádku, tak může předvádět tak mimořádně. Pro každého závodníka je důležité, víme, že prostě Michal se s tím posledním letemi potýkal, ale v této sezóně jsme to měli na to zakládat, že to zdraví jakž tak zdrží, samozřejmě nějaká ta rybička nebo takového tam je, ale je to samozřejmě vidět na těch výsledkách. Michal se vrátil velké pozdě a předvádí to samozřejmě i zde Nové Městě. Nové Město na Moravě, kde opět svítí sluníčko, obklopili davy fanoušků, jak vyrůstili do této arény, jak fandili na tratích, tak celou dobu mapovala Jana Pokorná. Do Vysočina arény proudili diváci vždy i hodiny před startem závodu, aby na tratí zaujali ta nejlepší místa. Po kozi se pak nesla jak mexická vlna, tak různé kreace na téma střelnice. Jasný, že jo, viděl jsem hlavně naším, pak jsem ho podíval Německo, samozřejmě Česko a taky Mexiku, jo. Jenže naši zástupci tady nejsou, oni nedorazili. Ještě že nebudu kinálky. Třeba v hledišti měli jasně české vlajky. Do Nového Města přijeli v hojném počtu, ale i ruští nebo němečtí diváci. Přijeli jsme z Mýdheimu, pár kilometrů od hranic a samozřejmě, že tam víme hlavně německé reprezentaci. Ale naši Sokolováci, taky velmi dobrá závodnice. Čau, tak se teda podívám na to sprintu, to má plně jedna zkusí výkouty, jo? Pro mě. Vysočina aréna počtu dosahující ke 100 000 fanoušků. Už známe přesné číslo. Dnešní divácká návštěva zde ve Vysočina aréně je 35 400 diváků, a to znamená, že od pátku do neděle zavítalo do Nového Města na Moravě 100 400 fanoušků. Ivane, tvůj komentář. Tak k tomu není opravdu co dodávat, protože když si vzpomenu na ty první roky, kdy se tady jel v roce 2012 světový pohár, tak samozřejmě, že ta návštěvnost taková nebyla, ale začalo se to zlepšovat během mistrovství světa. A to, co se tady děje nyní, to je opravdu něco obdivuhodného. Diváci se velmi často ptají, jak funguje upínací řemen při střelbě v leže. No a všechny divácké dotazy zodpoví ukázka Romana Dostála. Který nám slouží k fixaci a stabilitě polovy. Po střílení řemen při změně polohy nám opustí tento háček a vidíte, že závodníci se o nic nemusí starat a nikde nám nic nebylo. No a ten divácký boom, o kterém jsme hovořili, se projevuje v mnoha ohledech, například nárůstem členské biatlonové základny. První vlnou vzbudilo už tady mistrovství světa a loni stala olympiáda, vlastně nám
každoročně nabývá ta členská základna zhruba 100 členů. V Letohradě registrujeme se 90 dětí 15 let, takže je to obrovský nárůst, řekl poslední 2-3 roky. Veronika Vítková pochází z Jilemnice, Jarka Soukupů také, takže tam opravdu jsme zaznamenali to, že se zvyšuje zájem o biatlon a ta naše základna se zvětšuje. Tak úspěch našich sportovců na mezinárodních závodech určitě tomu nám pomohl hrozně moc, potom další dostáváme se do televize, blíž divákům a dorůstají nám silný ročníky, ještě opravdu máme těch dětí spousty. Před 3-4 roky byla ta účast poloviční, na dnešním závodě tady v Českém poháru bylo prezentováno 210 závodníků, startuje jich 197, takže ten nárůst je 50%. Takhle to se nám podařilo získat vlastně 60 kusů výborných zbraní pro děti, plus další ještě jsou teď zadaný ve výrobě a s tím, že bychom chtěli vlastně tyhle ty počty opakovat ještě aspoň 2-3 roky. Jsme několik zbraní, tady jsme se samozřejmě finančně podíleli, ale tím pádem vlastně naše děti už všechny střílí s 5ranými automatickými zbraněmi, protože ještě v loňském roce jsme museli jednoranné zbraně, prostě 2-3 lidi vždycky na ně nevystačily ty 5ranné moderní, a prostě v loňském roce hodně dětí ještě závodilo s těma jednorannými, který po každém výstřelku musel přebíjet a tím pádem po 20 vteřin třeba díl střílel než ostatní. Co víte o výsledcích českého biatlonu a jak dobře znáte kariéru Ondřeje Moravce? V dnešním kvízu se ptáme, kolikrát tento český reprezentant vystoupil během olympijských her na mistrovství světa či při světovém poháru na stupni vítězů po individuálním závodu. Dáváme vám na výběr ze dvou možností. Za A 7krát nebo za B 5krát. Správná odpověď je pod písmenem A 7krát. Ondřej Moravec obsadil mezi světovou biatlonovou elitou jednou první místo, 4krát druhé a 2krát třetí. Muži budou ve stíhačce startovat s časovými odstupy ze sprintu, poběží na okruhu dlouhém 2,5 km, celkově tento okruh poběží 5krát a celkově budou 4krát střílet, 2krát ležet a poté 2krát ve stoje za každou chybu na střelnici musí na trestný okruh. No a na střelnici celý den operuje i kolega Tomáš Lachman. Tomáši, podruhé tě vítám ve vysílání České televize. Hezké nedělní odpoledne. Nastaly nějaké změny, co se větru týče od ženské